guys, asi víte, že budu mít Kuba. Já budu mít to kaboka kanál. Jo, protože mě baví to kaboka natáčet, takže jakoby i gacha. Jakoby, ale nejvíc asi budu to kaboka. A někdy Roblox, jo. Někdy Roblox, občas Roblox a občas i ten, no, to je toto. Jdeme zahrát z Roblox, protože prostě nejenom to kaboka, ale i Roblox, ne? Musíme mít 2 hry, ne? Nebo ne? A to kaboka a někdo po Roblox, prostě to je what the heck? No, myslím mu a mé broken prostě bones, jakoby rozbít si ty kosti prostě. Nevím, já to ukážu. A může jít chvilku, takže proto to kaboka, až se byste se ptali, proč to kaboka není na shorts, ale na videích. Jakoby dáte videa a tam je to kaboka, jo? A bude tam i Roblox, takže abyste věděli, oznámení to dám i do shorts, abyste to věděli. A nebo se skočíte a kosti, kámo, nevím. Někde se otřes mozku, a to se mi to nepovedlo. No a jakoby, že to chápete, prostě, že tam to i do short, že tady prostě vydávám i jakoby videa na mém shorts. Zkusím udělat jakoby otřes mozku. Já jsem tady povede, že to je úplně jako... Počkej. What? No, to se mi nepovedlo. To je nepříjemné, ale neděje se to. Já spadnu na hlavu a nemám jí červenou. Já jsem se naměřila na hlavu a nic, prostě nemám rozbitou hlavu, jen jsem měla otřes mozku. Aha, nevadí. A jdeme. Jsem byla úplně dole a tak jsem si za ty peníze, co mám, to vám ukážu, počkej. Pojď, do prdele. Tady kutálek, kámo. Kam jsem letěla nahoru, bro. No, ty peníze jsou někde, počkejte, já musím zapnout nahrávání, tak tady jsou a tak to mám. A budu potřebovat na change map, budu potřebovat 1 milion, takže asi hodně moc, asi hodně moc dlouho budu na té sněžce, nebo jak, já budu říkat sněžka, já nevím, možná to je sněžka, fakt nevím, ne. A to je bomba. Bombastic. Tohle mám ráda, kámo, když dostaneš prostě otřes mozku, ale kámo. Jo. Kámo, a vidíte? Hej, hlava není ani trošičku moje červená, kámo. A tu hlavu, kámo, hej, já miluju, když mám prostě to, chápete, ne? Miluju prostě, když mám otřes mozku, to je mega dobrý. Ari, kámo, to je moje jméno. Moje spíš přezdívka, Ari, no. Teď to byla otřes. Hej, přestaň zvuku, já ho snažím ten zvuk, jako. A kdyby jsem vypla zvuk, tak byste mě tak neslyšeli, takže. Dobrý, krouč se tady. Můžu do vody aspoň? Nemůžu, tak já můžu někam do prdele. Chápu, že tam něco bylo bílého. Nevím. Tak prostě pro mě to přijde docela ASMR, ale když prostě tak jakoby já miluju, když máš otřes mozku, ale zase jakoby on ten zvuk je takový nepříjemný. A pojď! Ty vole. Kdyby byl otřes mozku, tak to by byla bomba. Nebo je no. Tohle je to nejlepší, ok, no takhle teda nevím, protože mi to měla být tohle, ok. Skuba. Kam teď se má sice rozbít hlavu, nebo ne? No dobrý už.
Budu kutat ještě, ty vole. Už hlava, jestli jsi to neviděl, jak hlava už byla taková trošku červená, takže jo, podařilo se mi to. Kuba, helikopter, já dělám něco, nevím co, a teď si rozbiju hubu. Nechtěla bych jsem mít rozbitou hubu. Ale v realitě by jsem asi měla, protože to je jako pomoct. Guys, já fakt nevím. Oh my gosh. Si jdem dolů, prosím. Jo, si jdem dolů. Uí. Já jsem myslela, že to bude horší. Jak to teda nevadí, guys. A vás to asi takhle nebude bavit, když takhle budu padat. Takže papa, uvidíme se u Tokaboka třeba příště.